Čau, Kubo. Tak, Kubo. Čau. My si ještě uděláme kafičko a pomalu vyrazíme. No, tak jsi nějaký vyklepaný, koukám. Co, zavážeme Kubíčka teďka? Jo. No, nemusíme, že? Ale jako jo, radši jo. Jo, tak počkej, tak já si uklidím brejle. No, jasný. Už Naděje nervózní. Máte tam kafe? Jo, tam. No zde Nadějo. Počkej, už co bude. Nadějo se Jackie to chce prodat. No. Jo, já se to dám na oči. Jo, Vidíš? no, nic. Ale Naděje nehodí. Ne, a drží. Jo, vem si ji na klín, nebo ne? Nadějo, kde jsi? No tak Co, jak se cítíš, Kubo? jo, báječně, líp mi ještě nikdy nebylo. Ale mám si tak na přestývši nebo do Česku? A tušíš, co to bude? Ne. Absolutně. Ale doufám, že něco. A tušíš aspoň trošku? Netuším vůbec nic. Vůbec nic. Až se bojím. Ty se bojíš. Nebo ty mě natáčíš? Já tě natáčím. Budeme se na to hezky vzpomínat. Hlavně ty. Ale fakt už tuším, jak mám bylo. Jako, Jo. To je hrozně pocit. Já bych asi nemohl být svatý. Fakt nic nevidíš, jo? Nevidím vůbec. Natáčíš? Ne? Ne? Fakt ne? Už ne, no. Takže mávám do něčeho. No. Ty vole. Buď v pohodě, zvládnem to. Zvládnem to. Fakt jakože netušíš vůbec nic. Vůbec, jako kde se hábit? Ty vole. Jako jak jsem to měl tušit, nebo? Tak zpívalo se dokonce v téhle zimě, kdo by co dělal. To je pravda. Snad máte rozum. Už jsme tady? Ne, my ještě jdeme někam daleko. Pryč. Snad nemáte za úkol mě vozit jako Pepu. Zas Ne? ale bude opravdu. Oh. Ty coupáš? No. Tam coupáš? Počkáme tady. A nebo já skočím rychle dovnitř, jak No. to bude. Zatím bude. Kož. Tohle je Naděj. Ber sebou Naďu. Jo? A? Byli dvě. Zatím. Pepo? No. Dobrý, já jdu. Nemusím. No, nevím. A co ty balby se? Já bych se bál, kdybych nevěděl, o co jde. No, právě. Ale tak když už víš, Ale nevím, kdybych věděl, tak bych se možná taky bál. Fakt. Už ty mi v sobě to pěkně. Jsem zkoukal na zprávy a vůbec nic jít nebylo. Cigáro. Chceš týho? Přitom jakoby, víš co, mě o nic nejde to. No co to je? Já. Nic, no okej. Přešlej. No tak ono, dneska jsme sportovali. Mě překvapilo, že to, že jak se dařilo. Jdeme, pánové. Už? Tak, počkej. To normálně. Já budu před váma, jo? Počkejte. Co, podle čeho to poznáš? Já nevím, ty dveře. Promiň, jsem si to zapomněl říct. Počkej, nebo já tě potom někam posadím. Nějaký klidovat, no? Jo? Jedem? Dobrý. A bude další schod.
Dobrý, počkej. Teď ještě se, teď se mi vysadí. Nebolí. To takto se popováš. To nebo. To nebude něco takového. Půjdeš na moje. Jo, padejme to. Nemá někdo po zemi.